Praha, koncem března 1977. Do rozkvétající metropole socialistického Československa přijeli vedoucí představitelé socialistických kinematografií a tvůrčích uměleckých svazů. Tak jako každoročně zhodnotili své společné úspěchy a stanovili kulturně-politickou linii vzájemné spolupráce pro další období. Letošnímu pražskému zasedání dodala mimořádného významu i ta skutečnost, že se konalo v roce 60. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Říjen 1917 uvolnil prostor pro iniciativu pracujících i pro svobodný a do té doby nevídaný rozvoj v oblasti ideologie a umění. Připomeňme si Leninova známá slova: ze všech umění nejdůležitější je pro nás film. Tak začala nová epocha v dějinách světové kinematografie. Sledujeme ukážky ze slavného Pudoukinovho filmu Búrka nad Áziou. Mladá sovětská kinematografie si čoskoro vydobila uznání na celom světě. Její ideovosť, pravdivosť, tvorivé novátorstvo a zápal se staly příkladem pre pokrokových filmových pracovníků aj v kapitalistickom světě a získavali pracujících prerevolučné myšlienky. Film režiséra Eisensteina Krížník Potemkin. Strhujúca revolučná dráma, plná vášnivého hněvu, ale aj vrúcnej ľudskosti a bojovej solidarity. Všade za hranicami Sovětského zväzu podliehal Potemkin zákazom a zásahom cenzúry. Všade sa musela vystrihnúť najmä záverečná scéna, v ktorej je Potemkin obklúčený cárským vojnovým loďstvom. Ale nepadne ani jediný výstrel. Potemkin môže odplávať. Práve takejto revolučnej solidarity sa buržázia najviac obávala. Pravda, že aj buržázia československá. Obraz hrůz i hrdinství druhé světové války nám zachovali sovětští frontoví kameramani. Mnozí z nich padli v prvé linii, Suščinskoj, Bykovoj, Lamprecht a desítky dalších. Ale jejich dílo o boji proti fašismu žije dál jako svědectví o nejhroznější válce minulosti a vášnivý protest proti válkám budoucí. Sovětská armáda přinesla svobodu Československu i dalším zemím střední a východní Evropy. Rok 1945 otevřel cestu nového života mnoha národům a umožnil vznik i rozvoj jejich socialistických kinematografií. Pokrokoví československí filmoví pracovníci už počas druhé světové vojny ilegálně připravovali nové usporiadanie nášho filmu. Završením tohto revolučného procesu bylo podpísání dekrétu o znárodnění kinematografie v auguste 1945. Vtedy se začala i spolupráce so sovětskou kinematografiou. V barandovských ateliéroch se nakrúcal okrem iného aj pád Berlína. Pre tento film sa tu postavil veľký model hitlerovskej metropoly v predvečer konca nacizmu. Prvý festival sovietských filmov v Prahe v roku 1946. Naši diváci sa zoznamujú so sovietskými filmami a ich tvorcami. Od tých čias sa u nás uviedlo 3500 filmov zo socialistických krajín, z toho tretina sovietských. Tradiční mezinárodní filmové festivaly v Karlových Varech nejsou jen velkou přehlídkou hvězd filmového nebe, ale hlavně pro celou světovou filmovou kulturu střediskem progresivní, ideové a umělecké konfrontace, z níž vychází vítězně socialistické umění jak svými jednotlivými díly, tak především začleněním filmového umění do života a zápasů naší doby.
Od roku 1959 se festivalové Karlovy Vary střídají s festivalovou Moskvou. Odtud se rozlétají do světa díla nejvýznamnějších socialistických filmových umělců. Tady se formuje principiální jednota společné tvorby i teorie. Karlovými Vary a Moskvou vstoupilo do popředí světové kinematografie filmové umění všech socialistických zemí. Socialistické země vytvořily vlastní filmovou kulturu vybavenou velkým tvůrčím potenciálem i rozsáhlou distribuční sítí. Díky tomu se podařilo zlomit předválečné monopolní postavení kinematografií západních, především Spojených států amerických, které už nemohou velké části světa vnucovat svůj ideový a komerční diktát. Velký rozvoj spolupráce nastal i na úseku dokumentárnej a populárno-vědecké tvorby pri kreslených a bábkových filmoch. Lipský festival je jednou z mnohých významných příležitostí na posúdení společné krátkometrážnej tvorby. Je to aj celosvětová konfrontácia, pri ktorej z ideovej i umeleckej stránky vychádzajú víťazne kinematografie socialistické. Od konca 50. rokov a najmä v poslednom čase pristupujú socialistické kinematografie stále častejšie k spojovaniu tvorivých i výrobných zdrojov. Tak napríklad naša kinematografia vytvorila vyše 30 koprodukčných filmov so Sovietským zväzom, Nemeckou demokratickou republikou, Poľskom, Bulharskom, Maďarskom a Kubou. Spomeňme aspoň niektoré z nich. Legenda o láske, Krátky život, Tri oriešky pre Popolušku, Veterné more a ďalšie. V slovenskom filme Boxer a smrť účinkovali aj herci z Nemeckej demokratickej republiky. V barandovských ateliéroch nakrúcali svoje díla aj filmoví pracovníci z mnohých socialistických krajín. Napríklad aj poľský režisér Passendorfer tu vytvoril svojho Janošíka. K lepšímu vzájemnému poznání a spolupráci přispívají i festivaly jednotlivých národních kinematografií, tradičně pořádané v ostatních socialistických zemích. Tak je tomu i v případě festivalů Československé kinematografie na Kubě. Smlouvy o spolupráci mezi socialistickými kinematografiemi od začátku 70. let systematicky a komplexně stanoví konkrétní spolupráci i společné principy a cíle filmové tvorby. Ústřední ředitel československého filmu dr. Jiří Purš k tomu řekl: pracovníci socialistických kinematografií jsou ideoví a kulturně političtí bojovníci jedné armády. Máme společné cíle a boje a musíme nyní mluvit o integraci našeho úsilí, o integraci našich sil k využití sjednocených sil socialistických kinematografií, potřebných pro naše útočné akce na frontách ideologických bojů. Vďaka vzájemnej spolupráci socialistických kinematografií bolo možné vytvoriť také náročné diela, ako je filmová trilógia národného umelca Otakara Vávru Dni z rady, Sokolovo a Oslobodenie Prahy, ktorá sa nakrúcala u nás v Sovietskom zväze a v hlavnom meste Nemeckej demokratickej republiky Berlíne. Ďalší doklad spolupráce. Slovenský film Zajtra bude neskoro o hrdinských osudoch kapitána Nálepku. K jeho hrobu sa pri nakrúcaní v Sovietskom zväze prišli pokloniť tvorcovia filmu. Pripomeňme si aj pravidelne usporadúvané filmové festivaly pracujúcich, na ktorých 10 000 našich divákov vítajú popredných filmových pracovníkov zo socialistických krajín a ich diela práve tak spontánne, ako naši priatelia vítajú československé filmy a ich autorov v svojich krajinách. Sme v Berlíne, sledujeme natáčení 4-dílné filmové epopeje Vojáci svobody režisérem Jurijem Ozerovem. Natáčení téhož díla v Bratislavě. Realizace scény zasedání ilegálního ústředního výboru komunistické strany Slovenska, připravujícího slovenské národní povstání. Další natáčení probíhala v Sovětském svazu, v Čechách, Bulharsku, Maďarsku, NDR, Polsku, Rumunsku. Neboť Vojáci svobody jsou dílem dosud největší vzájemné spolupráce všech socialistických kinematografií.
Tak se společnou prací rodí nevšední dílo ukazující hrdinství komunistů a všech bojovníků za náš socialistický dnešek. Tento monumentální filmový epos je vytvářen k 60. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Praha, koncem marca 1977. Porada vedoucích představitelů socialistických kinematografií a uměleckých zvězů v metropoli socialistického Československa znamenala další upevnění všestranné spolupráce. Zhodnotila doterajší společné úspěchy a vytýčila úlohy v duchu mezinárodní spolupráce a boja za mír, ale i v duchu nekompromisného boja proti akýmkoliv nepřátelským ideologiám, v duchu našich ideových principů, v duchu ofenzívneho působení doma i v zahraničí. V duchu slov generálneho tajomníka ústredného výboru komunistickej strany Sovietského zväzu Leonida Brežneva. Všetko pre človeka, všetko v mene života.